Ahoj, vítám vás u nového videa ze série, kde se věnuji nevyužitému obsahu v Halo. V dnešní videu se podívám na jednotky a taky na různá zvířata, která se mohla objevit v Halo Wars. Tak snad se vám bude dnešní díl líbit a já jdu na to. Recon Drone se objevil už v alfa verzi Halo Wars, a to na mapě Repository. Konkrétně to byla jedna z jednotek, kterou jste mohli postavit v Sentinel Factory, která se nacházela ve středu mapy. Samotný Recon Drone měl mít podobu Jamny, ty jste například mohli poprvé vidět v Halo 2. Ve hře měl poté zastávat roli průzkumné jednotky, která by se dokázala rychle pohybovat po mapě, ale nemohla by na nic útočit. Do hry se nakonec nedostal, i přesto, že byly dokončené všechny animace a taky i samotný model. Elite Ranger se objevil už na propagačních snímcích Halo Wars a ve hře měl poté sloužit jako letající jednotka Covenantů. Design této jednotky je stejný jako u Elite Rangers, kteří byli představeni v Halo 2. O prototype infantry se toho ví velmi málo, jelikož nemá určenou ani roli, kterou by ve hře zastávala. Jedině co se dochovalo, tak byl koncept této jednotky, který vytvořil Gene Colher. Covenant Heretics měla být jedna z frakcí, která se měla objevit v Halo Wars. Koncept arty ukazují, že hlavními jednotkami měly být Sangiri a později se v Definitive Edition našli i Granti. Byl zde i soubor, který naznačoval, že Covenant Heretics měl mít přístup i k vozidlu Ghost. Keyjar Pirates byla další frakce, která se taky měla objevit ve finální verzi hry. Soubory pro Keyjar Pirates se stále nachází v Halo Wars a dají se ve hře spavnout za pomocí módů. Ve hře jsou pak vybaveni plazmovými pistolemi, needlery a dokonce mají přístup i k Beam Rifle. Rebelové se sice ve hře objevili, ale koncepty o této frakci ukazují, že měli být zpracováni mnohem podrobněji. Například měli mít přístup ke speciální EMP zbraně anebo k Warhawku s gas kanónem. Arctic Beast byl tvor, který se měl objevovat na mapách zasazených v polárních oblastech planety Harvest. Toto stvoření se v roce 2015 objevilo v knize Halo's Hunters in the Dark pod jménem Chiefka, které žilo na Installation Zero Zero. Později v knize Halo Mythos byl ukázán nový obrázek tohoto stvoření, na kterém je vidět, že design zůstal téměř stejný. Arctic Icehound se měl také vyskytovat v polárních oblastech, podobně jako Arctic Beast. Koncept tohoto tvora byl vyvinut během mnoha diskuzí o stvoření, které by se nacházely na planetě Harvest. Celý model i s texturami a animacemi byl dokončený, ale do hry se přesto nedostal. Thornbeast je stvoření, které se dokonce objevilo v demoverzi Halo Wars na E3 v roce 2008. Avšak tento tvor se neměl objevit pouze v Halo Wars, jelikož se měl taky objevit v Halo Combat Evolved, měl být součástí okolní fauny. Model a koncept Thornbeast vytvořil Paul Russell. Mám tu ale pro vás ještě jednu malou zajímavost. Během útoku na planetu Harvest se Thornbeast stala pochoutkou pro posádku lodi Rapid Conversion. Vesmírná sova měla být součástí Ambient Life a vyskytovala by se na mnoha mapách nebo na misích. Harvest Whale byla vyvinuta jako další stvoření, které by se nacházelo na planetě Harvest jako součást okolní fauny. Ve hře byste ale viděli pouze její mrtvé tělo. Oxiana se stejně jako Thornbeast objevila v demoverzi Halo Wars na E3 v roce 2008. Do hry ale nakonec přidána nebyla. Ještě tu mám pro vás tři konceptáty živočichů, kteří měli být součástí Ambient Life, ale ví se toho o nich opravdu velmi málo, dokonce ani jejich jména. Tak a se na konci dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní díl nevyužitého obsahu líbil, protože příště se podívám na zrušené MMORPG ze světa Halo jménem Titan. Budu se na vás těšit u dalších videí, tak zatím mějte a čus!